today we have a slightly different format of our Sunday lecture. Dnešní nedělní lekce bude vypadat trochu jinak. I will give a few introductory words. A já teďka uvedu. And it's a short presentation, 20-minute presentation about the temple of Vedic Planetarium. A je to 20 až 25 minut dlouhá prezentace chrámu Védského planetária. Second mic. Because now this monumental project will begin to take shape. Protože nyní tento monumentální projekt bude uveden do té celé podoby. You're not reading the email now? Děkuji. And I will give a few quotations related to this project. Já teďka budu citovat pár slov k tomuto projektu. In one letter to Bhaktivaibhava Damodar Maharaj, Srila Prabhupada wrote, Šrila Prabhupada napsal v jednom dopise Šrilovi Bhaktivaibhava Damodarovi Maharajovi: if we can explain the passing seasons, eclipses, phases of the moon, jestliže můžeme představit různé druhy období, různé fáze měsíce a zatmění, then it will be very powerful propaganda. To bude velice mocná propaganda. We shall show the Vedic conception of the planetary system. Měli bychom představit védský koncept planetárních systémů. And above the material world, the spiritual world. A to, co je nad hmotným světem, duchovní svět. It will be a glorious exhibition of India's Vedic culture. A bude to slavné představení védské kultury, that will attract visitors from all over the world. Které přiláká návštěvníky z celého světa. Even now we have almost every day 1 million visitors. Dokonce i nyní navštěvuje Mayapurský chrám skoro 1 milion návštěvníků denně. And there was one a day. During the festival, during the Mayapur festival time. Ano. Every day 1 million visitors. Ano, každý den 1 milion návštěvníků během Mayapurského festivalu. We had one German tourist there this year. Dokonce i jeden německý turista přijel. He didn't know anything about Krishna consciousness. Vůbec nic nevěděl o vědomí Krishny. It happened so he was in Calcutta. Jak se stalo, že byl zrovna v Kalkatě? And he saw a poster about the Mayapur festival. A viděl plakát Mayapurského festivalu. And he thought, anyway, let me go there. Tak si myslel, no tak se tam pojedu podívat. And Pritu Prabhu, he talked to him. Pritu Prabhu s ním mluvil. And the first question, the visitor, the guest was asking. A první otázka, kterou se ten host zeptal: What do you need such a big temple for? Proč potřebujete takový velký chrám? And then Pritu Prabhu told him, because every day now 1 million visitors are coming. A Pritu Prabhu odpověděl, protože každý den nás teďka tady navštěvuje 1 milion návštěvníků. And should we accommodate them in a straw hut over there? A to je máme umístit do nějaké chatrče tam venku? And he replied, 1 million visitors. On odpověděl, 1 milion návštěvníků. Then maybe too small. Tak možná, že ten chrám je docela malý. Peter replied, anyway, that's the beginning. A Pritu Prabhu odpověděl, to je jenom začátek. So this was Srila Prabhupada's vision. To byla Srila Prabhupádova vize. And it's remarkable how Srila Prabhupada so precisely fulfilled the desires of his spiritual master. A je velice důležité se zmínit, do jakých detailů Srila Prabhupada naplnil tu představu jeho duchovního mistra. Just a few days before Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur left this world,
jenom pár dní předtím, než Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur opustil tento svět. He in writing gave the instruction that all his disciples should cooperate and form a governing body consisting of 10 to 12 people. Tak dal pokyn v písemné podobě, že oddaní by měli velice spolupracovat a měli by vytvořit tělo GBC, které by se sestávalo z 10 až 12 členů. As early as 1970, Srila Prabhupada already established the GBC consisting of 12 people. A už v raných 70. letech Šrila Prabhupada vytvořil toto GBC tělo, které se sestávalo z 12 oddaných. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he actually prepared himself to go to the West. Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur se ve skutečnosti připravoval, aby odjel na západ. And Srila Prabhupada fulfilled that desire. He went to the West. Šrila Prabhupada naplnil tu touhu a odjel na západ. Spread Krishna consciousness all over the world. A rozšířil vědomí Krišny po celém světě. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur had a monthly magazine. A Šrila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur vydával měsíčník, takový časopis, The Harmonist, který se jmenoval Harmonist in English language. a byl v anglickém jazyce. And Srila Prabhupada continued that and he named it Back to Godhead magazine. Šrila Prabhupada v tomto časopise pokračoval a nazval ho Návrat k Bohu. And Bhaktisiddhanta also wanted 3 volumes of a publication by Professor Sanyal, A, a 3-volume publication. He wanted it to be taken to London. a on chtěl také 3 publikace od doktora Paljala, aby byly vzaty do Londýna. Because Bhaktisiddhanta sent 3 disciples to London. Protože Bhaktisiddhanta Saraswati poslal 3 žáky do Londýna. The 2 I remember were Bon Maharaj and Tirtha Maharaj. 2 z nich byli Bon Maharaj a Tirtha Maharaj. But they could not in time publish 3 volumes, so they only took 1 volume with them. A v té době nebyli schopni vyprodukovat veškeré 3 díly, 3 části, takže vzali s sebou jenom 1 část. And Prabhupada, before he went to the West, he prepared himself to take 3 volumes of Srimad Bhagavatam with him. A když se Šrila Prabhupada 3 připravoval, books. odjel k odjezdu na západ, tak se připravil tím, že vydal 3 části, 3 3 knihy. volumes. Yes, 3 volumes. 3 části Srimad Bhagavatamu. So even that desire Srila Prabhupada fulfilled. Takže dokonce i tuto touhu přání Šrila Prabhupada naplnil. And Bhaktisiddhanta also established the Chaitanya Mat in Mayapur. A Bhaktisiddhanta Saraswati ustanovil Chaitanya Mat v Mayapuru, which he considered the parent temple of all other temples. který považoval za hlavní chrám pro všechny ostatní. The parent temple he called Chaitanya Mat, and all the branches, beginning with Calcutta, the branch temple in Calcutta, he named Gaudiya Mat. A tento hlavní chrám se nazýval Chaitanya Mat a všechny ostatní chrámy začínající chrámem v Kalkatě se nazývaly Gaudiya Mat. So Bhaktisiddhanta's vision was that these Gaudiya Mat temples, they will gradually from Mayapur spread as branches all over the world. A jeho představa byla, že tady z tohoto chrámu v Mayapuru všechny ostatní chrámy, které se budou budovat, budou jakoby větve Gaudiya Mat. So Srila Prabhupada also in the early days, he immediately acquired land in Mayapur. A Šrila Prabhupada v raných dnech okamžitě zajistil, aby jim získali pozemek v Mayapuru. And he also wanted to have the headquarter of ISKCON in Mayapur. A chtěl mít také hlavní sídlo ISKCONu v Mayapuru. And he also fulfilled that vision Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur had. He wanted exhibitions to illustrate the structure of the universe. A také naplnil touhu Bhaktisiddhanty Saraswatiho, který chtěl různé výstavy nebo prezentace, jak funguje celý vesmír. And he also wanted dioramas. A chtěl také diorama nebo takové plastiky. So that Prabhupada also, in the beginning days, he engaged
disciples to do these kind of exhibitions. Takže Šrila Prabhupáda hned od začátku zaměstnal své žáky, aby vytvořili takové výstavy. And then Srila Prabhupada gave detailed instructions about the construction of this the temple of Vedic Planetarium. A Šrila Prabhupáda také nastínil detailní podobu, jak by měl vypadat chrám Védského planetária. Which is an open challenge to modern established atheistic science. Což je otevřená výzva moderní ateistické vědecké společnosti. Of the mundane cosmology. Vůči jejich světské kosmologii. And Srila Prabhupada wanted to demonstrate the legitimate version of the Vedic cosmology. A Šrila Prabhupáda chtěl představit skutečnou, pravou podobu kosmologie. During the morning walk, Srila Prabhupada once mentioned. A během ranní procházky se Šrila Prabhupáda zmínil. Because he held modern science responsible for so many degradations in society. Protože on řekl, že moderní věda je zodpovědná za mnoho problémů v této společnosti. And Srila Prabhupada became at one point very tired of hearing all these modern scientific speculations about cosmology. A v jednu chvíli byl Šrila Prabhupáda už unavený z těch neustálých vysvětlení moderní vědy o tom, jak funguje nebo jak vypadá kosmologie. And he used a strong word that they should be kicked with a boot in the face. A použil velice silná slova, že by se jim mělo nakopat do obličeje botama. So that time we didn't know what Srila Prabhupada meant by that. A v tehdejší době jsme nevěděli ještě, co tím skutečně Šrila Prabhupáda myslel. But now we can see that boot. A teďka můžeme vidět tu velkou botu. The temple of the Vedic Planetarium, that's the boot. A ten chrám Védského planetária, to je ta velká bota. And that's a quite big boot. A je to ohromná bota. So now we will see a presentation, the latest update of the construction of the Vedic Planetarium. A teďka se podíváme na prezentaci tohoto chrámu Védského planetária a je to poslední verze. So there's a lot of talking going on. A je tam spoustu rozhovorů. And try to understand, it's impossible to translate so fast. A snažte se pochopit, že není možné všechno doslovně přeložit. And Shriman Nila Madhava, he will just give the few highlights of what is being spoken. A já se pokusím jenom nastínit takové nejdůležitější body z této prezentace. Okay, are you ready? Make it full screen, please. Full screen. If you don't know, then ask someone else. Full screen. You're sitting in the right hand. It's not loud enough. Srila Prabhupada had a clear vision for the temple of the Vedic Šrila Prabhupáda měl jasnou vizi, jak by měl vypadat chrám Védského planetária. He wanted a unique Vedic planetarium to present the Vedic A perspective. chtěl Védské planetárium úplně unikátní, aby prezentoval tuto védskou kosmologii celému světu. Bude tam v tomto Védském planetáriu bude ukázka hmotných i všech duchovních světů, jakým způsobem se pohybují a fungují.
I just wanted to say a few words about the project and what's been going on. Ambarish Prabhu, který je jedním z hlavních v týmu budování, vysvětluje, že budování chrámu pokračuje velice rychle a je velice úspěšné. So the building is coming together, and I'm really happy with the way that it looks. Other people are really excited with the way that it looks, and you know, I think that it will be a monumental piece of architecture when it's completed. So we should be very proud of it and very happy with the progress that's going on. As far as funding, I just returned from a very successful trip to South Africa with our fundraising team. We collected close to $4 million in about 10 days. We had wonderful support from the entire yatra. They passed a resolution that they are going to support the TOVP until its completion. And I wanted to especially thank Bhakti Chaitanya Maharaj, who was very supportive and led the whole effort in South Africa. So we're very happy with all of that. So we're raising funds, the building is coming together, and I get emails and Facebook messages from devotees from all over the world, from different countries, how excited they are about my whole project, about the TOVP. So the feedback is really, really good. People are very excited about it. And this will be the home for all devotees in Mayapur for people to come and visit. Just the way Srila Prabhupada described. So I think the GBC should be very happy with the way the project is progressing. And please carry this message back to your wherever your places are that you're going to, and spread the word around and try to become involved. Thank you very much. 2013 was a very important year for us. We completed practically all of the superstructure, and now we're just on the verge of completing domes as well. This will take roughly another 9 months. A další ještě konstrukce, která se bude dokončovat, vezme dalších 9 měsíců a v tu dobu by měla být dokončena celá hrubá stavba. To znamená, že hlavní konstrukce je vybudovaná a teďka se vyplňují veškeré zdi a další detaily, které potom vytvoří celou hrubou stavbu. We also want to commence the finishing work as well, the interiors and exteriors. Samozřejmě, že se chystají na další budování toho interiéru a dalších detailů, které potom budou tvořit hlavní část toho chrámu. The finishing of the superstructure of the altars for the deities. A další etapa bude, že se vybudují hlavní oltáře. The whole inside and the outside. A potom se bude budovat celý interiér a design uvnitř i vně. Takže doufají, že na konci roku 2014 bude celá hrubá stavba hotová a připravená na detailní práce. The first ring is already completed. Second ring work is in progress. Centrální kopule se teďka buduje a ostatní kopule, které jsou po levé i pravé straně, tak už jsou vybudované v podstatě a celý ten tým pracovníků teďka pracuje na té hlavní kopuli. Srila Prabhupada expressed his preference for the outer design of the temple. While visiting Washington, he instructed Yaduvar and Vishaka to take photos of the capital. Na nápad, jakým způsobem by měl vypadat ten hlavní dom, we shall have a planetarium in Mayapur to show spiritual world, material world, and so on. Succession of the planetary systems. A postup planetárních systémů. Takže šla Prabhupada chtěl, aby vyfotili tu hlavní kopuli kapitolu ve Washingtonu. Each ring is bolted onto the one below. A tady Parvata Muni Prabhu vysvětluje, že ta hlavní kopule je velice složitý systém budování. Architekti, kteří budovali
tady tu hlavní kupoli, tak měli problémy velké, aby to vybudovali. Nicméně, oni vybudovali program, který vytvořil perfektní strukturu, aby mohli vytvořit celou kopuli. Takže celá ta vnitřní část je z nerezové oceli, z té nejkvalitnější nerezové oceli, který bude pokrytý betonem. Jakmile beton zatvrdne, tak celý všechny ten nerez se sundá dolů a bude to samonosná konstrukce. Destroyed the temple and collected that information. A oni nejdřív, než začali budovat tady tu kopuli, tak vytvořili jinde model, který vybudovali a potom to zničili a spočítali, jaká síla je potřeba na zničení té kopule a zjistili, že tady ta kopule skutečně vydrží de facto cokoliv. Which provides visitors with an enlivening tour of the various regions of the cosmic creation. Chrámu, jedna z nejdůležitějších, This features a giant model that demonstrates the movements of the planetary systems který as ukáže, jakým described in the způsobem se Srimad pohybuje veškeré planetární systémy, od nejnižších planet po ty nejvyšší až po duchovní svět. to the visible universe of our experience. Tímto způsobem každý bude mít možnost vidět mázorně, jak se pohybuje veškeré dění ve vesmíru. Made to the maximum size allowable, it will be literally impossible to see the upper planetary systems. Of course, I'm referring to one of the dark. So we've adjusted the height of the chandelier to some small degree. Takže tento lustr bude největší na světě. A nejenom, že bude největší, ale bude také nejzajímavější, protože ukáže, jakým způsobem celý kosmos, celý vesmír funguje a všechno se v něm pohybuje, veškeré planetární systémy. The planetary display in the main dome of the Temple of the Vedic Planetarium, we've based the layout of the model on a letter that Srila Prabhupada wrote in 1976 to Mr. Dhani. Takže v tomto dopise pan Dhani mu vysvětlil, že musí existovat 15 základních principů, které ukážou na tomto lustru, jakým způsobem funguje všechno od nejnižších planet až po Goloku vydáváno. Takže na počátku nejnižší část toho lustru je Šešanága, na kterém jsou umístěny všechny ostatní planetární systémy. And above the 7 subterranean planets. A nad ním je 7 podzemních planetárních systémů. Teďka přicházíme k Jambudvívu, nebo je centrální části vesmíru. 8 other varshas with elaborate varsha in the center, various supporting mountains with large trees upon them, described in Srimad Bhagavatam. In the very center of elaborate varsha is Mount Meru, Golden Mountain. Atop Mount Meru are the cities of important demigods, Lord Rama in the center, the 8 Dipalas in the cardinal directions and sub-directions. Moving out, we can see the broader Bhumandala, 7 concentric islands and oceans surrounding them. The 7th of these islands is Pushkar, on that island is Manasotra mountain. On the mountain there's various cities of demigods such as Indra. Out is Loka mountain. These large elephants stand atop Loka mountain to balance Bhumandala. Outside of Loka mountain is Aloka which is dark. The rays of the sun and the other luminaries extend up to Loka mountain. On Manasotra mountain here on Pushkar Dweep, the sun travels above this mountain at the southernmost point of its annual orbit. Above Bhumandala is Bhuvarloka, which is the residence of the Charanas, Siddhas, Yakshas, Gandharvas, and above there is Swargaloka, beginning from the sun and extending up to the pole star Dhruva. This is the moving part of the planetary display. Here we can see the sun and the moon moving in their chariots. The chariots are being drawn by horses moving in the anti-clockwise direction, but they're traveling with the wheel of time, moving in the clockwise direction faster, so it looks as if they're moving backwards. Above them
the zodiac of stars, more planets, and another realm of stars. So here we can see everything moving with the Kala chakra, circumambulating the axis that connects Mount Meru with Dhruvaloka. Above these planets, we come to the planet of the seven sages. A nad těmito planetami se nachází planeta sedmi ryšů, která je známá také jako Velký vůz. And then Dhruvaloka, the pole star. On the ocean of milk situated there, Kshirodakshaya Vishnu, who is the Paramatma within everyone's heart, he resides on Anantashesh. Moving up beyond there we have Mahaloka, Janaloka, Tapaloka and Satyaloka. In this video we haven't included many of the details for there, but on Mahaloka, Janaloka, Tapaloka, we have residences of the Lord such as Lord Varaha, Lord Vamana. A tady v těch planetách Tapaloka, Janaloka, na nimi se nachází sídla we also have a form of the Lord Vamana Vishnu as the Sahasrashesha Purush. A nad nimi se nachází beyond there is the seven coverings of the universe, earth, water, fire, etc. And outside of the universes is the abode of Lord Shiva, Shiva Loka. There he resides eternally. A nad ním se nachází planeta, kde sídlí Pán Shiva. Beyond Shiva Loka, we come to Mahavishnu, Karanokakashaya Vishnu, with innumerable universes that are emanating from the pores of his transcendental body. Here you can see him being served by Rama Devi. Then we come to the Brahmajyoti, the effulgence of the Lord's transcendental body. Penetrating through the Brahmajyoti, we come to the Vaikuntha planets. We're showing 24 planets of the Vaikuntha realm in this model. The Lord with 4 arms is holding the conch, disc, club and lotus, and the various combinations of those 4 make 24. Then we come to Goloka Vrindavan. Here we can see Radha Madhava, and we'll also be showing the other primary rasas. Krishna with the cowherd boys, Krishna being served, Krishna with Mother Yashoda. So this is an overview of the planetary display to be shown in the main dome of the temple. A další ukázky budou následovat v dokonalém posloupnosti. Welcome to the design department for the year 2014. Of course, we have a lot of very detailed work on ceiling, plaster work, exterior, pericomal floor, interior, big temple, interior and exterior of the Nrsingadev temple. But I'll just give you one example of the interior column for the kirtan hall, main temple hall. This is a concept that we have for the main pillars that go around, that hold up the dome, the very strong dome. The columns will be clad in onyx and white marble bases, onyx, and then white marble capitals with gold leaf. And on this, where you see this orangey color, will actually be a very beautiful honey-colored, intricately carved teak wood, which will act as acoustic panels so that we can help to bring up the acoustics of the main hall to the standard that it has to be. A potom, když vidíte ty hnědé části uprostřed těch sloupů, tak ty jsou vyrobené z týkového dřeva a jsou tak speciálně vyřezávané, že vytvářejí příznivou akustickou atmosféru. Takže ty sloupy nejenom, že jsou krásné, ale vytváří velice důležitou akustickou atmosféru celé kirtanové hale. So it's a very long, complicated process. But we all here on the design team are having great fun. It's not that this was arrived at just by my decision. A nejenom, že Bhavananda Prabhu o všem rozhoduje, ale celý tým, než je vše posláno dalším designérům a architektům, tak celý tým musí říct svoje ano na jakýkoliv detail, který chtějí poslat dál. To be alive next year to see you again. Hare Krishna. Takže já doufám, že to přežiju do příštího roku a že se uvidíme s dalšími novinkami příští rok.
We're almost completed the superstructure for the temple of the Vedic Planetarium. Takže jsme skoro dokončili tu hrubou stavbu základní Védského planetária. The whole design process in 2007 was the a když jsme dostali tuto základní předpoklady a požadavky v roce 2007, tak jeden ze základních požadavků byl, že tady ten chrám musí stát a vydržet dalších 1000 let. Od toho se odvíjela celá architektura, od toho se odvíjely materiály a celé způsoby, jak vyrobit a vytvořit celý chrám. So pretty much for every feature of the temple we have the artists. Takže každá část tohoto chrámu má svého designéra nebo umělce, který vytváří ty různé detaily. Ve skutečnosti každá normální jiná budova má určité standardní funkce a designerské detaily, které se v tom vytváří. Ale Šrila Prabhupád měl speciální touhu a speciální přání, takže neexistuje detail, který by byl normální ve světě architektury. Všechno je velice speciální a extra designované. Tady ten oddaný je zodpovědný za vytváření veškerých murty neboli soch všech ačáriů v Guru Parampaře. Takže jeden z hlavních oltářů v chrámu Védského planetária bude oltář pro Guru Paramparu. Nejenom 3 nebo 4 ačáriové, ale celá Guru Parampara. A tady ty murty nejsou vytvářené jenom na základě fotografie, ale ty umělci především chtějí vystihnout náladu jednotlivého ačáry, co přinesl nejdůležitějšího do naší Guru Parampary. Takže každý ten ačárya bude mít v rukách nebo bude vyznačen určitou náladou, co nejvíce přinesl do tohoto hnutí sankirtanového. Když třeba předal poznání nebo cokoliv, tak prostě bude vyznačen tím. Takže u každého ačáry mají spoustu fotografií a náčrtů, které se sbíraly po celém světě, hlavně po celé Indii, a podle těchto náčrtů se snaží skutečně tu náladu vystihnout v těch jednotlivých ačárích. A oni nepoužijí jenom obyčejný bronz, který se používá, ale použijí speciální kov a substance, které jim umožní, aby vytvořili speciální barvu také kůže, de facto těch murtis, nebo speciální barvu těch murtis. History and who they were and things like this. And also in each of their hands they'll have different objects which will... Tady právě vysvětluje, že každý ten ačara bude mít v ruce nebo v rukách určitý předmět, který bude znázorňovat jeho náladu nebo co nejvíce, s čím se zasadil nejvíce. So all these things just kind of enhance the overall mood of the deities. The temple of the Vedic Planetarium is meant to educate people about the cosmology according to the Vedic. Chrám Védského planetária, jeho hlavním cílem je vzdělat společnost, jak vypadá vůbec celá kosmologie, celý princip vesmíru. A základní námět veškerého vzdělávání je, že nejsme toto tělo. A že život pochází ze života. A to je to, co Šrila Prabhupád chtěl, aby bylo představeno veškerému obecnému obyvatelstvu a samozřejmě i učencům a vzdělaným lidem. Takže v určitém patře, kde budou různé výstavy a prezentace, tak
pak tam budou výstavy a prezentace, které budou pro obecné publikum a nad tím se budou nacházet speciální prezentace, které budou určené pro vzdělané publikum. Tam si zaplatí a tam budou různé multimediální prezentace, které jim jasně ukážou, jakým způsobem vesmír funguje, jakým způsobem všechno ve vesmíru je živé a že nic neexistuje, co by vycházelo z hmoty. A tady ty multimediální zážitky budou v různých částech tohoto chrámu na různých patrech a bude se zvyšovat úroveň té hodnoty toho vzdělávání patro od patra. A různí odaní už v minulosti vytvořili různé náměty na ty prezentace, multimediální prezentace, takže odaní teďka pozbírali všechny ty náměty a mají zhruba 55 námětů na různé prezentace. Některé budou trvalé a některé budou jenom dočasné, jenom pro určité účely. Takže Sadaputa Prabhu a Druta Karma Prabhu jsou jedni z nejdůležitějších zdrojů tady těch různých prezentací. A další prezentace, které budou následovat, tak jak říká Harishauri Prabhu, tak bude třeba co se týče varnášramy, toho sociálního společenského systému a další různé náměty, které jsou velice důležité pro společnost obecně. Dále tam budou prezentace, které budou vstupovat do vědeckého pole a budou jasně vysvětlovat, co je základ a princip celého vědeckého poznání podle Šrimad Bhagavatamu. Tady ten Hodaný je velice vzdělaný a zběhlý v různých prezentacích, takže on před 6 měsíci se připojil a teďka vytváří spolu s ostatními Hodanými veškeré náměty a ty prezentace dává do té konkrétní podoby. A my doufáme, že v tomto roce se nám podaří uzavřít ten počet a náměty těch prezentací, které budou finální pro chrám Védického planetária. From this temple, service to Lord Gauranga was spread all over the world. Takže tady z toho chrámu se služba pánu Gaurangovi rozšíří po celém světě. Takže je předpovězeno, že tady ten chrám, až bude stát, tak se rozšíří vědomí Krišny po celém světě. Takže proto je důležité postavit tento chrám, protože dokud tento chrám nebude stát, tak to hromadné šíření vědomí Krišny se nestane. The holy name will spread in every town of the village of the world. Že svaté jméno se rozšíří do každého města a vesnice, bude možné potom, až bude dokončen tento chrám. Tohle to je jedno z posledních fyzických dědictví, které nám Šrila Prabhupád zanechal. Ano, myslím, že to je poslední dědictví, to, co Šrila Prabhupád nám předal a chtěl, abychom dokončili, nebo abychom vytvořili. Takže tady to by měl být prvořadý projekt a všechny ostatní projekty by měly být druhořadé. Looking at the building at this particular point, you can see how big it is. Můžete se podívat na tuto budovu nebo na tuto stavbu, jak je ohromná dokonce i v této fázi. A celá tady ta stavba zabírá místo 55 000 metrů čtverečních.
To je ohromná konstrukce, ohromná budova, která zabírá neuvěřitelný prostor. Kopule tohoto chrámu je jedna z nejvyšších a největších na světě a celý chrám je jeden z největších na světě. It appears that anybody who observes the temple of the Vedic Planetarium in a serious sense is forming an act of devotion. Každý, kdo se dostane do kontaktu s tímto chrámem Védského planetária, tak přirozeně rozvine svoji touhu po vědomí Krishny. To byla touha Šrily Prabhupády. Takže modleme se ke Šrilovi Prabhupádovi, abychom byli schopni dokončit tady ten úžasný, ohromný projekt. We had two options, two directions to go. Měli jsme dvě možnosti, dva směry, kterými jsme se mohli vydat. According to the finances we have, according to the budget we have. Podle množství financí, které jsme měli. One direction was to build it in several stages. Takže jeden ten směr byl vybudovat ten chrám v určitých fázích, etapách. And it would be completed in the year 2024. A tímto způsobem by byl chrám dokončený v roce 2024. And this would be our budget. A to byl by zhruba to množství těch financí. And the other direction a jiný směr is to raise $60 million in a short period. A je nazbírat $60 milionů ve velice krátké době. Then we can finish the whole project in 2016. Abychom mohli dokončit celý projekt v roce 2016. So we had a heated discussion which direction to go. Takže byly ohnivé debaty, kterým směrem se vydat. And at the end we decided we go the other direction. A takže na konci jsme se rozhodli, že půjdeme tím druhým směrem. To finish it in 2016. Že chceme dokončit celý chrám v roce 2016. Don't be scared, I will not ask for any donations. Nebojte se, nebudu vás žádat o žádné příspěvky. But anyway, there's a beautiful plan. Ale existuje velice pěkný plán. Of course, we try to approach like the top people in society. Samozřejmě, že se snažíme oslovit lidé z té nejvyšší třídy v společnosti. But also a major amount, a big amount will come from our worldwide devotee community. Ale samozřejmě i velká částka by měla přijít od ohromné komunity oddaných z celého světa. Like you can pay, for instance, for one brick to build the project. Třeba například můžete sponzorovat jednu cihlu, která bude součástí stavby. Můžete třeba přispět $100 a zaplatíte si jednu cihlu nebo jednu čtvereční stopu. A oddaní můžou také sponzorovat zlatou cihlu. It's $1,600 donation. Je to $1,600. Your name will be engraved. A vaše jméno tam bude vyryté. And it will be placed below the altar of Panchatattva in the new temple. A ta cihla bude umístěna pod oltářem Panchatattvy v novém chrámu. Then there's another category. Potom je jiná kategorie. You will get a golden medal. Dostanete zlatou medaili. With the project imprinted and Srila Prabhupada on the right side. Na jedné straně bude bude vyrytý vyznačený ten projekt a na druhé straně Srila Prabhupada. So there's another category of donation. To je další kategorie příspěvků. Or you can just give anything, small donation to him. Takže můžete dát malý, velký příspěvek, jak chcete. So we are confident that we can complete the project in 2016. A my jsme velice přesvědčení, že budeme schopni dokončit tento projekt v roce 2016. Let us pray to Srila Prabhupada to give us blessings. Tak se modleme ke Šrilovi Prabhupádovi, aby nám požehnal. That we can please him in this way.
abychom ho tímto způsobem mohli potěšit. Hare Krishna. Hare Krishna. So I hope it was inspiring. Já doufám, že to bylo inspirující, ta prezentace. To see a little bit beyond our Czech yatra, what is happening. Že jsme se podívali trošičku za hranice české játry, co se tam děje. And the other, wonderful projects, manifesting in different parts of the world. A v různých částech světa se manifestují další úžasné projekty. So it shows that Srila Prabhupada's movement is alive. A to ukazuje, že hnutí Šrily Prabhupády je živé. And that we are fortunate to be part of such a wonderful movement. A máme velké štěstí, že jsme součástí tohoto úžasného hnutí. Hare Krishna. Hare Krishna.